Dobrý den, nebo spíš dobrý večer, my vás zdravíme u dalšího vlogu. A napad nám konečně Zuzi. Zuzanka je mega šťastná a staví už sněhuláka. Konečně to u nás vypadá jako v zimě. Takhle to mělo vypadat na Vánoce, že jo? Tak my jsme se rozsvítili i světýlka vánoční dneska. A těšíme se, že půjdeme na lyže, hurá! Glary! Glarinka! Si berete z auta sníh, jo? Jenom na začátek. Ty hele, ale my máme i mrkev, myslím. Ty, ale ten jde pěkně ten sněhulák postavit, víš? Jde mokrý. Prr, Zuzi. Tak jsme tady vyjeli, zase jdeme se projít na naší rozhlednu nahoru. Dneska je teda nádherně, nádherně. Pravá zima, viď Zuzi? Necháš jí. Je to nádhera, viď Zuzi? A zítra bychom teda chtěli jet lyžovat. Musíme jít dneska koupit Zuzance ještě hůlky. Nevím, Zuzi, asi zajíc, fakt to je zajíc asi. Parádní, víc se také projít, Zuzi. Co ty, táto, neteče ti do bot? Jsi si nevzal sněhule? My jsme si vzali se Zuzankou obě sněhule. Co děláš, táto? Zuzu TV. Jo, to je Zuzu TV, já myslím, že tady to je C. To je no, tam Zuzu TV, jo. A tady teď jde nějaký krásný... Glorča tam taky musí nechat nějaký... otisk packy, veď, Glorinka. Nějaký krásný čistokrevný pes tam je někdy. Tak, my jsme se teď vydali teda pro ty hůlky a ještě Zuzanka si zkoušela ty lyžáky z loňska a prosím vás, už jí tam jako ta špička naráží, prostě už jí jsou jako ne malý, ale úplně akorát a to úplně nevím, jestli je to dobrý, aby jí to tam pak netlačilo, takže my se tam radši ještě podíváme po nových lyžákách s tím, že tyhle bychom asi prodali teda, no, ale měla je teda loni jednou na sobě, no. No, ale prostě noha roste, tak jako co uděláte, u těch dětí se s tím tak, musí počítat. Tak jedině tu nohu prý uříznout, říkal táta. Paneček, co nechce? No a Zuzanka samozřejmě, protože tam je DM-ko a vedle je hned Rossmann, tak se půjdeme ještě podívat, takže když tak vás vememe sebou. Ještě bychom chtěli koupit takový ty suchý zipy na lyže, aby když je nosíme, tak aby se nám nerozjížděly na tom rameni. No a nebo prostě něco šikovného, že by se třeba dali hodit přes rameno. Takže vememe vás sebou a zítra už se těšíme na tu lyžovačku. Jupí! Tady mají i Super Zoo, Zuzi. A my jsme se stali ambasadory Super Zoo. Budeme testovat mystery boxy na našich pejskách a jednou za čas i na králíčkách. A takže se možná i zobnu i já. No, můžeš taky tato si Super Zoo něco vybrat. Výbornou paštiku. Ale chtěla jsem říct, že Super Zoo je náš absolutní top oblíbený z Verimax, takže můžete se těšit, no. Budeme testovat, Zuzi, na našich pejskách a králíčkách. Ale pro dnešek do Super Zoo teda ještě nejdeme, ještě máme zásoby, ale jdeme prosím vás do DM-ka, jdeme do Rossmanna. Kam ještě jdeme, Zuzi? Jak se to jmenuje? Do Sportissima jdeme taky.
tady mají novýho. Hele, pozitivá, jak on tady to skřipače. Jo, skřipač jsem si chtěla, vej, tak tam bereme, no. Ale jinak to mají, hele, Zuzi, jinak to mají pěkně vybraný, veď. Ukáž, co jsi chtěla. Teď máš jeden, ne? No, je mám tenhle. Já sbírám, víš? Ty je sbírám. Jo, sbírám i hardcore, takže zrovna mám hardcore. Je to takový shopping spree. Já si taky něco můžu si něco vzít. To je hardcore. Ten hardcore, ten bude dobrý. To není hard. A ještě se říká nějakou to hrocenku, že sbíráš, počkej, ne? Je tady jsou, tady jsou. Já si myslím, že ten už mám, nevím. Rasenku, jo, jsem chtěla. Hele, tady mají obě, který mi chybí. Ne, protože tady tam mi chybí jenom. Takže to je shopping spree, docela. A tady máš tak nějaký ty, ne? Ano, tohle jsem tak chtěla. Kamufláž. To víš, jak to jsou DM-ku? No, jako někdo říká, že ti to, že když máš, ale když máš alergie, tak ti to ten skin, tak ti to tu kůži jako spálí, ale já nevím. A to se vyprdí na to sérum, to ještě není pro tebe. A co je tohle? To je řasenka. Jo. Double trouble. No, to jsem taky chtěla, ale akorát já nevím. Jo, to je vodě odolná, tak tohle to. Double trouble. Prosím tě, Zuzi, na co toho budeš mít tolik? Já nevím. Prostě do mojí školačce. Ale podívejte se, jo, co má Zuzanka, svoji peněženku, jo. Já jsem říkala, že už ty kraviny kupovat nebudu, takže si to musí kupovat, co? To bude 500 korun. Za svý. No a to víte, to je na jednou. 200 korun, no to nedám. A když to kupovala ne, maminka? Tak, Zuzi, co jsi ještě vzala? To je ty dvě pod oči. To je kaktus a dračí ovoce. Tak, ještě rosmen, ale říkala Zuzanka, že už utratila moc peněz. Fak jo. Tady mají šťastnou mačláv, ale už tam... Ale už tam toho mač nemají. No. Co zase tady ty tvoje hardcore, jo? A to, co ta žlutá je, co? To je lemon. Aha. Rival mý značka, vůbec neznám, Zuzi. Poprvý vidím, viď? A tady mají taky hele nacvakávací. A jo. Asi možná se trošku snaží jako napodobit esence, no říct jo, ani napodobit. Hele, to mi koupá Máňa. Jo, tak to je od nich, tak to je to Rival Me, no vidíš to. Hele, a tady to jsou... Ale... Jo, hele, to tady mají těch nektů. No to jsou napovací, ne? Zuzi, ty máš hezký lodičky. Podpadky to jsou. Co no. Super, tak je berem. Berem je, já vidím, že ty jsou úplně hezký ideální. Hezký podpadky. Máš hezký lodičky. Takže lyžáky máme, hůlky máme a teď jsme dostali hlad a jdeme do... Pepe Lopez. Pepe Lopez. Mexická, to my milujeme, viď, Zuzi? Jo. Co si dáš? Obligátní otázka, obligátní odpověď. Wow, oh my god, já vůbec nevím. Dortíčky máme, dortíčky. A ty musí být ze zlata, protože byly drahý. A když jsou ze zlata? To je taková designovka, víš? To je design 24 karátový. Určitě. Mně se líbí víc sandle. Vyrazili jsme na ty lyže. Není úplně jako hezký počasí, je mlha.